My se nyní nacházíme na hřišti pozemního hokeje s Honzou Železným. Ahoj Honzo. Zdravím. První taková rychlá otázka na tebe. Co mi o sobě povíš a co mi povíš celkově o pozemním hokeji? Dobře, tak moje jméno je Honza Železný, momentálně mi 22 let, studuju na Vysoké škole ekonomické v Praze, aplikovanou informatiku. A co bych řekl o pozemním hokeji, tak pozemní hokej je olympijský sport, který se hraje s takovýma hokejkama. Zajímavá věc je, že se může hrát jednou stranou, což je poměrně rozdíl oproti třeba florbalu, který v Česku asi zná mnohem víc lidí. Jsme mnohem menší sport, naše základna má asi kolem 2500 hráčů, což je třeba proti tomu florbalu zase velký rozdíl. Takže zhruba tak, co dalšího bys chtěl vědět? Malý sport. Každý sport je velký, když jsou tam velký úspěchy a ty zajistě máš. Pověz nám nějaký tvý úspěchy v roce 2018 a tvý největší úspěchy. Tak v roce 2018 se nám s mým družstvem Bohemian z Praha podařilo vyhrát extraligu. Takže to je za mě asi velký úspěch, protože pojedeme na pohár mistrů, který bude ve švýcarském Wettingenu, kam pojedeme hájit zájmy České republiky, takže to bude zajímavý. A jako další mé úspěchy může být to, že třeba jsem stálý člen reprezentace mužů a momentálně se připravujeme na mistrovství Evropy ve Francii, takže asi to beru za jako úspěch. Jaké jsou tvé cíle do budoucna? Já bych chtěl určitě vydržet u pozemního hokeje a nějakým způsobem ho předávat dál. V tuhle chvíli trénuji dorostence Bohemky, tak bych se chtěl orientovat nějak tímhle směrem. Když to vyjde, tak třeba někdy později hrát zahraničí, ale v tuhle chvíli si nejsem jistý, jestli to vůbec vyjde, nebo jestli na to mám ty kapacity, to se uvidí. Hokejky, pod hokejkou si často představujeme zároveň florbal i hokej. Můžeš nám trošku popsat rozdíly mezi těmito vlastně třemi sporty? Dobře, můžu určitě. Zásadní rozdíl je tedy v jednak velikostech hokejky, protože florbal má mnohem delší hokejky, zatímco pozemák se hraje mnohem víc ohnutej. A právě je tam rozdíl, že se hraje v tou jednou stranou. Míček je na pozemní hokej těžší než ten florbalový, je plný. A to si myslím, že je asi ten zásadní rozdíl. No. Samozřejmě je to pak, se to všechno od toho odvíjí, takže technika je trochu jiná. Dále je docela velký rozdíl, že pozemní hokej se hraje na tady velkém hřišti oproti florbalu, který se hraje v hale. I když teda pozemní hokej se hraje taky v hale na menším hřišti, to jsou zase trošičku jiný hokejky, ale ty sporty si určitým způsobem podobný jsou, ale je to ve výsledku úplně něco jiného.